Takže zdarec, jsme u hry, ha, zdarec, jsme u Redoxet. Za 2,39 euro, po spackém fajslito a filmovou hvězdu se uzavřete do svého střeštěného bytu, kde se dozvíte, že posedlost vašich fanoušků se může stát vaším osudným. A je ten byt, to i osoby, nejbezpečnějším místem? No to se uvidí a ukáže. No, tady tomu dávám tomu tak. Moc ne, jakože strašně to hučí. Nemůžete si tady nastavit žádné nastavení. Jesus Christ, I look like shit. Dr. Romano is getting a call from my lawyer. Oh, she's shit, skutečně se to seká. Ty vole, optimalizace je strašně hrozná. Ty vole, 30, 30. Já jsi tak dám jenom 5 minut, to je hrozný. Ty krávo, to se seká. Tohle takhle na hovno tady. Je by měl být právě takhle pohovka a schody třeba tady zleva nebo zprava. Nebo prostě nijak. Počil. A jako se... I can't remember where I put that damn key. A nemůžu jít do výtahu. Ty se to jako zpomalí, vole. Slow motion. Kam pak se dal klíče? Thank you.
Vím, ale je to strašná sračka. Mě zajímalo, čemu ten týpek vytvářel tu hru, ty vole.